Zdravé vaření pohodlným způsobem. Seznamte se s pomalým hrncem Crock-Pot, vzrušujícím přístupem k vaření, který vám umožňuje jíst zdravě a vytvářet chutná a zdravá jídla od předkrmů po dezerty. Vaření v pomalém hrnci Crock-Pot je perfektní pro dnešní hektický životní styl. Některé z našich pomalých hrnců mají vyjímatelný hrnec, což vám umožní pokrm nejprve orestovat na varné desce a následně vařit. Jednoduše vše nakrájejte, dejte do hrnce a můžete odejít. A časovač na našich programovatelných modelech vás upozorní, kdy přesně je jídlo hotové. Pomalý hrnec Crock-Pot zvýrazní všechny přirozené chutě díky vaření pokrmů ve vlastní šťávě. Takže si můžete užívat život a přitom stále jíst domácí stravu. Pokud chcete pokrm později přihřát, vyjímatelný kameninový hrnec můžete dát do trouby. Je vhodný i do myčky a snadno se myje. Vysoká kvalita a snadné používání, to je pomalý hrnec Crock-Pot pro každý styl vaření a chuť. Jako tvůrci původního elektrického pomalého hrnce stále pokračujeme v jeho inovaci pro snadnou přípravu výživných a skvěle chutnajících pokrmů. Přidejte se k revoluci pomalého vaření a zkuste vařit v pomalém hrnci Crock-Pot již dnes.